já vás vítám u dalšího videa. Dneska to bude trošičku něco jiného, jak už jste si mohli všimnout, protože dneska to bude z domova a ukážu vám, jak tak jako vypadá můj den, když jsme v karanténě nebo prostě máme online školu a co dělám a tak. Takže začneme ránem a já se jdu dát snídaní. Když už snídám, tak mám čas, což většinou takhle ráno mám, protože když jsem jakoby mám online školu, tak nemám toho moc, co bych jako musela za to ráno stihnout. To znamená, já se vždycky jenom jakoby nasnídám, udělám si něco s vlasama, něco s obličejem a jenom se tak jako převlíknu, někdy teda zůstala mi v pyžamu. Ale dneska nestíhám, protože tady točím, takže mi to všechno trvá díl, takže se teďka jenom rychle nasnídám, upiju čaj a půjdeme do koupelny. Já si teďka jakoby budu muset dneska i umýt vlasy. A není to poprvé, co jsem to takhle dělala, takže se nelekněte. Umyju si je o velké přestávce, kdy mám asi 20 minut a stihnu si je umýt i vyfoukat, takže to bude chtěný. Koupelně. Já si jdu za prvý obláchnout obličej, to je většinou to první, co udělám, jakože než si jdu úplně nasnídat, ale dneska jsem to trošku prohodila. Takže obláchnu si obličej, pak mám spoustu krému, který většinou používám, vyčistit si zuby, udělat si něco s vlasama, si je rozčesat a tak. A tak, takže jdeme na to. Teď vám ukážu, co všechno ráno používám na svoji pleť, když už mám opláchnuté obličeje a vyčištěné zuby. Tak první co, tak mám tenhle ten krémíček od Havlíkovy apotéky a mám už svůj pátej. A dřív jsem měla trošku jiný, tenhle ten je přesně, jmenuje se to Krásná slečna. Hrozně líbí se ty názvy, jakoby každý ten krém se jmenuje trošku jinak. Moje babička má taky krém a má to jakoby prostě stavěnou na jiný typ pleti. Není to pro puberťáka, je to pro starší lidi třeba na vrásky, tak já mám samozřejmě něco jiného než moje babička, ale ten její se třeba jmenuje Krásná babička, nevím se takovýho. A hrozně se mi to líbí. No nic, tohle je prostě, já to používám prostě každý ráno, protože za prvý to nádherně voní a tak jako si tím promasíruju celkově ten obličej a když jsem měla jakoby tady takový ty suchý fleky u nosu, tak mi to pomohlo vyléčit. Takže používám tuhle mastičku každý ráno. Takže já už jsem si na to naťupkala tou tyčinkou, no a teď už vezmu jenom ten pudr a prostě si přejedu pudrem po celém čele, to je celý. Prostě nějaký obyčejný pudr po mamce, ale používám ho hodně často, furt jakoby funguje. No a pak tady mám tu tyčinku, která má jakoby odstranit nebo prostě zafixovat nějaký prostě malý fleky na obličeji, že na nějaký prostě malý peďárky. A vypadá to asi nějak takhle. Nevím, vám to ukážu. Takhle. Je to prostě jako rtěnka, ale je to prostě takhle hnědý. A tím si prostě takhle dáte na ty baďary a ono vám to sice jakoby zafixuje, co říkáte, že make-up tyčince, nic jako extra, ale ono to má jakoby ten baďar i vysušit, takže vy vlastně si na to jakoby napadáte make-up, ale ono vám to ještě jakoby pomůže. Tak já už tady mám školu na počítači, už mi tady jede přírodopis, takže bych se asi mohla začít dělat zápisky. No, už jsem oblečená a už jsem ready a už mi jde škola, takže tak. Samozřejmě chodím i s Konym ven na procházky, ale tím, že si chci umýt o velký přestávce vlasy, tak nestihnu benčit Konyho, takže jsem s ním šla teď na procházku. Mám teda jenom 10-minutovou přestávku, takže si budu muset trošku pospíšit, ale pak si půjdu ještě jednou o 10-minutové přestávce, tak snad to bude stačit. Konny!
Vážně? Ty jo, já jste jí zrovna chtěla ukázat, jak mě Kony krásně poslouchá. A on mě zrovna teďka absolutně neposlouchá. Dík Kony za spolupráci. Já mám teďka velkou přestávku, 20-minutovou, takže si jdu mít vlasy a jdu si dát první oběd. Já mám, jak jsem doma, tak prostě mi mám dva obědy. Jeden mám takhle dřív a jeden mám pak, až když mi skončí definitivně škola. Holky, představujeme revoluční laky na nechty Bopo. Už žádné odlakovače, stačí je jednoduše sloupnout. Bopo laky jsou bezpečné a netoxické. Tohle se z Bopo laky nemůže stát. Lak nikdy nevyteče. Bopo jsou skvělé. A nyní nové sady s novými nálepkami. Je konec velké přestávky. Já mám umytý vlasy. Sice nevyfénovaný, ale to je jedno. Vyfénuju se při další přestávce. A byla jsem jiná si udělat první oběd, tak jsem si dala jenom makovec. No a tak, taková sváča, jakoby. No a už mi začala fyzika. Takže já jdu na fyziku. Yeah! Reálně by mě hrozně zajímalo, proč ty velké přestávky jsou někdy kratší jak ty 10-minutový. Prostě to uběhne takhle. Co to je jako? Nic, já už musím. Já mám momentálně hodinu dějepisu. Už mám vyfoukaný vlasy, jak se si mohli všimnout. Jsem to všechno zvládla. A momentálně hledám nějakou jednu z bitev první světové válce. Takže mě asi tak za 30 sekund začíná poslední hodina a rozhodla jsem si, že si dám oběd prostě rovnou. Mám to ohřátý, mám tady tu omáčku, která k tomu byla. Dala jsem si trošku kečupu a trošku ještě majonézy a už se to hrozně těším. A už mi začala poslední hodina. Takže tak dobrou chuť přeju sama sobě. Čau. Takže semlila se to hodně rychle a já vím, že ještě před chvíli jsem seděla u stolu u počítače a končila jsem svoji první hodinu a vykládala jsem tam, jak a kam se půjdu učit k babičce. No tak teď jsem na cestě se učit, ale jsem na cestě se učit za Eliškou a budeme spolu dělat matiku, češtinu a prostě jedu za ní. Takže nejdu za babi, ale jedu za Eliškou. Takže tak. Takže tak a pospíchám na autobus. Já natáčím vlog dneska celý. Aha. Já tak se asi jako budu muset ale opravit, ne? Jako. Jsem tady lítala se psem, jako. Jsou maličky konečně. Lepíme Harry Potter wall. Elišce. To je ještě tady poslední. Jo, máš to tam vidět. Chybí ti tam teda jedna ta řada. Dvě tam. Ne, jedna. Jsem si tady odlepil tu oboustrannou lepenku. Já si těším, až se na to prostě podívám vždycky. A ty si prostě řekne, Harry Potter. Dámy a pánové, tady bavíme o našem dětství a o našich táborech, na který jsme jako společně kdy byli. Já jsem se vzpomněla, že jsem prostě přijela na ten, no, Lotoše. Ano. A byli jsme podle mě tak pátá třída. Já nevím. No, pátá třída. Takže pozor, já jsem měla růžovou MP3. Já jsem taky měla. A já jsem, ano, protože nám rodiče zakázali mobily. A já jsem měla taky. A počkej, ale na první šli hrát hry. Ano, a ty jsi mi to zároveň, já jsem měla jako mobil. Protože Eliška měla Appleovskou, že jo? Měla takhle. To měla nějakou prostě kšunskou, ale byla růžová, jo? Takže pozor. A spolatuje tak všichni ty velký, prostě ty starší třeba o 3 roky, o 2, tam měli prostě ty mobily a jako se tam fotili. A my tam, že my máme jakoby MP3. Jak se na to budeš totálně sám
těch pět písniček, co jsme tam měli nahraný. Hlavně já jsem tam měla sami, že jo, ty aerobikový. Já jsem tam měla, že jo, ty aerobikový, prostě step touch, že jo. Takže já tam měla jako... A já jsem měla samýho Kašpárka v rohlíku a takové ty dětské písničky. A nahrála jsem si tam jenom jednu písničku, kterou jsem tam poslouchala ten týden, prostě celou dobu, co jsme tam byli. Já jsem moc neposlouchala tu MP3, já jsem prostě hrála jenom tu hru na to. Tak já jsem tam žádný hry neměla, takže jsem zase poslouchala. Dohodli jsme se udělat, co? Ještě tady byl nikdo. Jdeme do toho banán. Ano, děláme takový to, takový ten malej dortík, nebo jak to je prostě v tom hrníčku, znáte to? Prostě je to muffin v hrníčku. Ano, ano. Dali jsme to do mikrovlnky, nemá se dát nahoru do trouby. Ne, na 2 minuty do mikrovlnky. Já vím, že je to takhle jednoduchý. Dobře. To je to... Na to bude dobrý. A pak tady máme ještě polevu na to, takže... No, jakoby já si myslím, že to docela přetýká, já nevím, jestli to vidět. Toho udělali moc. Ale prostě tady končí ten hrníček a tady toho hnědý je prostě to těsto. Okay. Máme to, vypadá to takhle, dali jsme tam prostě nějakou polevu, kterou jsme tady našli. A jdeme to ochutnat. Nezačínat tak, že? Eliška nám udělala kafíčko. Takže. Náš muffin vypadá nějak takhle, už by víc jak půlku snědli. Ne, je to fakt moc dobrý. Dali jsme si na to tu polevu a je to hrozně dobrý, je to rychlý, máte to za 15 minut. Tak vy, když to děláte v menším tom, tak to máte prostě za 3 minuty hotový, protože tam máte děti, pak to dáte na 2 minuty. Ale tohle je docela velký hrnek, jako, takže... Jsou zloh skláně. Je to dobrý. Trochu skok. Já už jsem zase doma. My jsme pak s Eliškou už dělali jenom úkoly, prostě jsme se učili, takže tam nebylo nic zajímavého, co bych vám mohla natočit nebo co bych s váma mohla sdílet. Takže už jsem pak už nic natočila a už jsem zase doma. No a já už si teďka jakoby asi tak sice až za hoďku, za dvě si budu udělat takový moji noční rutinu nebo prostě... Nemůžu mluvit, normálně dneska fakt absolutně mi nejde mluvit, vůbec mi nejde se vyjadřovat. Já jsem v koupelně, jsem převlečená do pyžama, jdu si vyčistit zuby, jdu se trošku odlíčit, vyčistit si plet, možná si dát masku a pak už jdu do postele. Já jsem dneska docela rozpravená, ale že si budu číst, možná dělat nějaké věci do školy a tak.